Co dělat, když se dítě fakt vzteká? Přijímání emocí dítěte, i když je velmi naštvané a agresivní, je klíčové pro respektující rodičovství a práci s emocemi. Pro nás ale může být velmi náročné přijímat naše dítě bez podmínek i v situacích, kdy v nás jeho chování spouští naše vlastní nespracované emoce. Jak tedy na to? Za prvé, zachovejme klid. Snažme se zůstat klidní a nepodléhat vlastním negativním emocím. Naše klidná přítomnost může pomoci dítěti cítit se bezpečněji. Za druhé, bezpečný prostor. Ujistěme se, že dítě i my jsme v bezpečí. Pokud je dítě agresivní, odstraňme předměty, které by mohly způsobit zranění. Za třetí, validace emocí. Uznání emocí dítěte je klíčové. Můžeme říci například, vidím, že jsi opravdu naštvaný. Za čtvrté, nastavení hranic. Jasné a konzistentní hranice jsou důležité. Můžeme říci třeba, rozumím, že jsi naštvaný, ale není v pořádku někoho bít. Samozřejmě je potřeba, abychom se i my chovali v souladu s našimi tvrzeními. Za páté, nabídka podpory. Předložme možnosti, jak můžeme pomoci. Například, chceš mluvit o tom, co tě rozčílilo? Za šesté, empatie a pochopení. Projevme empatii k jejich situaci. Můžeme říci třeba, je těžké cítit se takhle rozrušený. Za sedmé, podpora sebevyjádření. Podporujme dítě, aby vyjádřilo své pocity slovy nebo třeba kreslením, místo toho, aby bylo agresivní. Za osmé, učení se zkušenostmi. Po ukončení incidentu nebo až odejdou emoce, projdeme společně situaci a prozkoumejme, co se stalo a jak by se to dalo řešit lépe v budoucnu. Za deváté, péče o sebe. Nezapomínejme i na svou vlastní emoční pohodu. Řešení emocí dítěte může být velmi vyčerpávající. Za desáté, vzdělávání a podpora. Nebojme se hledat další zdroje nebo odbornou pomoc pro další vzdělávání a podporu v téhle oblasti. Je také důležité mít na paměti, že každé dítě je jedinečné a může vyžadovat individuální přístup.